Tak, budeme si dělat z kačenky český držkovou polívku. Ukážu vám správný postup, můžete ho využít u jakýchkoliv jiných, třeba omáček, gulážů, čehokoliv, ale je důležitý prostě dodržet nějaký ten technologický postup. Když koukám na televizi, jak tam někde vaří nějaký ty šéfkuchaři a vidím tam, co tam dělají za kraviny, tak prostě se mi u toho chce skoro blej, když to řeknu takhle zprostě. Všechno má nějaký svůj postup a nějaký účel. Takže já začnu tím, že samozřejmě sádlo, to je jasný, nebudeme tam dávat nějaký olivový olej, nebo tyhle ty blbosti, prostě zůstaneme u české kuchyně, takže děláme sádlo. Musíme to samozřejmě zapálit. Než se nám to rozehře a jakmile se nám to rozehřátí, začneme kmínem. Kmín je třeba trošičku orestovat, jo, nedáváme ho na konec nebo v průběhu vaření, ale čistě do rozpáleného omasku. Tak, sádlo se nám rozehřálo, takže nasypeme kmín. Zvládne se každej a budeme restovat. Stačí chviličku, opravdu jenom prostě, aby ten kmín spěnil. Což už je. Takže dáme cibuli. Cibuli mám na takovýhle proužky, nemusí to být úplně najemno. Je to vlastně držková, to je jako poloviční guláš, jo? Takže tam jsou velký kusy. Takže je to opravdu vyloženě na hrubo. Cibuli odesujeme do zlatová, nemusí být moc tmavá, aby nebyla ani světlá, taková akorát. Tak, cibule odesovaná, jo, není ani tmavá, ani světlá, taková nějaká akorátle. Stlumíme oheň, aby jsme nespálili papriku. Takže ta přijde na řadu teď jako druhá. Papriku jenom zlehka zamícháme v tom masku. Už nám krásně pění, takže opravdu jenom zlehonka, aby jsme ji nespálili. A hned zalejeme vodou. Samozřejmě pokud někdo má vývar, je to nejideálnější, co může být. Tak, cibulku necháme malinko provařit, aby změkla, zase nasála vlhkostí vody, protože na omasku je hodně vysušená. A přidáme houby. Kačenku jsem jenom tak ručně nalámal, nic jsem s tím nevymýšlel, žádný krájení nebo tohle, uhlomil jsem kloboučky, nechal jsem je třeba ty menší i s tou nožičkou. Ani se nemuseli čistit, protože jsou prostě z lesa čistí, jsou suchý, takže opravdu, jak je nazbíráte, jak je dáte do košíčku, tak je můžete prostě vyndat. Tak a jenom se prostě hodí na ten základ. Oni hodně se ještě smrsknou, jo, takže i když vypadá, že to je velký, tak není. Tak. Přelijeme vodu a necháme to chvilinku povařit. Houby jsou měkký brzo. Mě pak zmenší svůj objem. Tak, až budou houby měkký, tak budeme pokračovat. Samozřejmě nezapomeneme osolit. To je jasný. Tak se říká přiměřeně. Ještě pak budeme dochucovat na konci. Neměl by tam chybět pepř, ale protože mám malou holčičku, která pálivý nemá ráda, tak ten pepř prostě nedávám a pepřím si to až na talíři pro sebe. Tak, také to necháme provařit a takovým si povíme dál. Zhruba po 20 minutách máme houby samozřejmě vařený a přesto jsou pořád tvrdý.
Je to houba, která je vyložená na tuhle tu polívku, jo, se hodí. A kdyby se tam dali hříbek, tak si už máte kaši. Jo, tohle je furt tvrdá houba. Jo. Takže zahustíme. Nejlepší jížka Amerika stačí. Mouka s vodou. Zase, jak kdo to má rád hustý, jo? Je to na každém. Fouknu. Za mě ještě trošičku. Taková říčí omáčka, aby to byla, no. Tak, určitě dobrý. No, je vidět, že se ty houby opravdu smrskly. Je to opravdu, jako kdyby tam skoro žádný nebyly. Mouku musíme nechat provařit, aby tam nebyla cítit. Takže necháme opravdu chviličku, 3-4 minutky, maximálně 5 minut projít varem. To bohatě na mouku stačí. Samozřejmě na Ameriku, na zahušťování používáme vyloženě jenom hladkou mouku. Ať to děláme takhle, nebo ať děláme jížku. To je jedno. Mouka je provařená. Není syrová. Takže budeme dochucovat. Jak jsem říkal, pepř tam nedávám. Ten samozřejmě do toho patří. Já se ho dám až na talíř. Dost dobře já pro sebe a ostrý má rád. Může dát třeba chili papričku. Nemusí to být pepř. Pepř mi připadá takový nahořklej, takže ta papička je ideálnější. Když ochutnávám, tak abych neochutnal jenom z jednoho místa, tak si vždycky naberu tímhle tím způsobem, nechám to tam nakapat. Zároveň i vidím, jak je to hustý a ze vzduchu mi to krásně schladne, že rovnou můžu strčit do pusy a nemusím se bát, že bych se spálil. Jo. Takže za mě je to ještě málo staní, tak jenom trošinku také přisypu, tak jenom malinko. Zase promíchám. V horkej omáčce nebo polívce se ta sůl rozpouští velice rychle. Jo? A rovnou to můžu chutnat. Za mě akorát. Takže mouka provařená. Houby uvařený, takže vypínám. Vypínám oheň. A teď co s tím? To nejdůležitější, vlastně jak se říká nakonec. Takže když stáhnu oheň, tak teprve teď přidávám majoránku. A to krásně voní. Kdyby jsme ji tam vařili, tak by ta vůně zmizela. Bo ne všechna, ale už by to nebylo takový, jo. Tak. A úplně na samý závěr dávám česnek. Česnek mám nasekaný nožem, žádnej lis. A proč nakonec? Protože samozřejmě česnek je velmi zdravý. Když bychom ho dávali ještě pod cibuli nebo prostě do základu, tak ty vitamíny, všechny, které v tom česneku jsou, tak všechny prostě zmizí. Budete mít sice uvolněnou omáčku, uvolněnou polívku, prostě cokoliv, ale vitamíny všechny máte v hajzdu. Jo. Takže až zase uvidíte v televizi, jak někdo dává na omastek česnek, tak si myslíte, že to je normální idiot, protože vaříme proto, aby jsme byli zdraví, aby jsme jedli, aby nám to jídlo něco dalo. A ne jenom vyloženě pro chuť, jo. Takže česnek opravdu, když už to stáhnu z potínky, tak ho tam nasypu. Mám ho najemno nakrájený nožem, nasekanej, takže se nemusím bát, že by tam chroustal nějak. Opravdu změkne jenom v té horké
v omáčce nebo polívce. Bude měkký a zároveň se tam zůstane drtivá většina těch vitaminů, které v česneku jsou. Ještě bych řekl, že tam má málo majoránky. Ještě přisypu. Při té majoránce důkladně míchat, aby se vám nesepala v hrudky. To se může stát. Pak by bylo třeba vzít metličku a metličkou ty hrudky rozsekat. Jo? Nebo abyste měli úplnou jistotu, úplnou, že se na ty hrudky neudělají. Tak jak rozmícháváte mouku s vodou, tak zrovna tak rozmícháte s vodou majoránku a pak to tam vylejete. No, mě se hrudky neudělaly, ale stát se to prostě může. Tak a teď je to připravené prostě k tomu, aby jsme to mohli jíst. Jo, také to nechám v tom horku ten česnek zhruba tak 5 minut, moc tam krásně vylouhuje. Měkej bude taky, a mě tam zůstanou všechny vitamíny. Takže zdravím všechny profesionální kuchaře a snad se trošičku z toho něco ponaučí. Tak nandáme na talíř, popřejeme dobrou chuť.